Pozdravy. Greetings. Dobré ráno. Good morning. Dobré ráno. Good morning. Dobrou noc. Good night. Dobrou noc. Good night. Ahoj. Hello. Ahoj. Hello. Dobrý den. Hello. Dobrý den. Hello. Naschledanou. Goodbye. Naschledanou. Goodbye. Těší mě. Nice to meet you. Těší mě. Nice to meet you. Děkuji. Thank you. Děkuji. Thank you. Vítejte. Welcome. Vítejte. Welcome. Tak zítra. See you tomorrow. Tak zítra. See you tomorrow. Není zač. You are welcome. Není zač. You are welcome.